Největší výzva pro mě byla určitě ta sjezdovka vyběhnout, protože většinou se běží jenom po nějakých jako menších kopcích, ale ta sjezdovka nám dala teda zabrat. Nejtěžší výzva pro mě byly ty kopce. Čekala jsem, jako, že to bude náročná trasa, ale tohle jsem fakt nečekala. Největší výzva pro mě byla tady ten kopec na začátku hned a jinak se běželo jako v pohodě. Určitě kopečky, ty, které byly hodně prudké a bylo jich tam hodně. A míčky, ty byly hodně do kopce, takže to jsme museli hodně přidat u míčku. Líbí se mi celkově ten prostor startu, cíle, mají to všechno dobře zařízený, takže pěkný. Nejlepší byla asi masáž před závodem, to jsem si nejvíc užil, ta trať byla horší, no. Asi lanová lávka, to byly asi ty nejlehčí. Oh, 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 yeah.